Čauky, čauky. Takže já mám tu pro vás další várku knih, respektive druhou várku. Omlouvám se za to první video. Bylo ráno a po ránu víme, jací všichni jsme. Takže trošičku jsem vypadal jako zombie, mluvil jsem tak. Takže doufám, že teďka jako to bude lepší. Každopádně pojďme na to. Od Robin Hobb tu máme zakončení trilogie Živé lodě. Tentokrát je s názvem Loď osudu. Je to opravdu epické zakončení, protože ta trilogie je epická úplně celá sama o sobě. Jo, první, druhý i třetí díl úplně našlapanej, nadupanej. Jo, a opravdu se budete chtít přečíst jako každou stránku a budete opravdu chtít vědět, jak to dopadlo. Samozřejmě na konci prvního i druhého dílu jsou strašlivý cliffhangery, takže jsem docela občas si úplně hryzal prsty, jak to vlastně všechno dopadne a že chci okamžitě další díl a podobně. Každopádně tenhle díl má takový chyby, což je vzhledem i jako celkově k tomu spádu a tak, tak ke konci je to trošičku chaotický, ale i pořád, jak je to nadupaný a tak, tak plusy vždycky přečijou ty mínusy. Zvláště teda u téhle knížky. Já teda za mě dávám asi 95%, protože to je opravdu úplně mega nářez, jak vlastně od prvního do třetího dílu ten děj, ty dějový linky, jak se proplítají a vyvrcholujou a pak se spojují v jednu. Takže opravdu doporučuji všem, kteří rádi čtou takovou, ne přímo high fantasy, ale prostě takovou tu fantasy z klasické školy, dalo by se říct. Takže doporučuji. Když už jsme teda u zakončování sérií, tak tu mám pátýho Crying Freemana. Samozřejmě od prvního do pátýho dílu zase úplně nejvíc epický, sice u třetího dílu jsem měl takovou menší krizi, protože mi série připadala už trošičku jako mírně schematická. Vzhledem k tomu, že Crying Freeman přijde, jo, a proti němu stojí nějaký soupeř a ten samozřejmě Crying Freeman ho zabije a podobně, jo, a takhle se dostává přes svý všechny soupeře, jo, s mírnými odchylkami a nuancemi. Ale pak přijde čtvrtý díl a už se tam začne jako zaplítat, že unesou Crying Freemana a podobně, a v pátým díle to vyvrcholuje. U zakončení jsem čekal něco mega epického. Ale vlastně dvojici autorů, Koike a Ikegami, tak vlastně stačilo jen pár stránek. A vlastně téměř skoro žádná přestřelka, nic, ale prostě obrázek zase plačícího draka. Jo. A vlastně celá ta série, ten konec, tak je to vlastně nějaký pomyslný kruh, který zase se nějak dokončuje, opisuje svou dráhu a je vlastně konec. Takže zase doporučuji těm, kteří mají rádi mangu, a těm, kterým už bylo 18+, protože jsou tam docela mnohdy scény 18+, což jako samozřejmě, že ano, tak jsme přece lidi, zvláště chlapi. No, každopádně doporučuji. No, Půlměsíční trůn, kniha, na kterou nedám dopustit. A v minulém roce se jedná od Gorgony a celkově jakoby v knižním světě docela dost zajímavý počin. Saladin Ahmed vlastně napsal knihu, která je inspirovaná starověkou Persií. Ano, sice děj je trošičku předvídatelný, ale to samozřejmě není věc, která by byla úplně klíčová v tomhle, ale hraje to taky svou roli. Ale každopádně právě ta atmosféra té knížky, jo, ta starověká Perzie, tak dává Půlměsíčnímu trůnu, jak už jsem psal na Wolfrionu, punc svěžesti. Je to úplně fresh. A já jsem teda byl rád za každou tu stránku. Možná bych to dal i trošičku, teda bych se přimlouval za to, aby to bylo trošičku delší, ale každopádně myslím, že Saladin Ahmed tak nějak splnil má očekávání a já jenom doufám, že brzo Gorgona vydá druhý díl. Tak jo.
A ještě teda tady mám další elektronickou knihu, kterou jsem dostal od nakladatelství Host, a to je Skála od Petra Maye. Já teda ze začátku a podle mě každý tak nějak předpokládal, že Skála bude detektivka. Ale jak se děj tak nějak jako rozvíjí a rozjíždí, tak vlastně člověk, ten čtenář, přichází k zjištění, že to není zas tak až detektivka, že tenhle žánr jde tak nějak jako na druhou kolej a tohle jde všecko do pozadí, ale že je to hlavně psychologicko-sociologický román, který vlastně mapuje tak nějak myšlenkový pochody hlavního hrdiny a mapuje jeho dětství a vlastně celý ty jeho myšlenky a ten jeho příběh z dětství tak má jakoby návaznost na to, co se děje právě teď. Dalo by se říct, že Skála je taková malá skládačka, kdy čtenáři mají dílku jenom pár, jo, a ty zbývající dílky představujou to, že ti čtenáři nevědí, co si od Skály vůbec představit, jo. A díky tomu vlastně, jak se to tak nějak větví a posouvá kupředu a jak se to nějak doplňuje, tak pomaličku ti čtenáři dostávají víc a víc dílku k dispozici a samozřejmě ke konci složijou celou skládačku a řeknou si, jo, tak tohle je ono, tohle bylo super. Já jsem měl teda úplně stejný pocit a v tom případě Skálu jako doporučuju. Sice tam mohlo být víc jako věnovaný tomu žánru detektivky, ale i tak jako se to dalo. Takže za mě Skála ano. A my se teda ještě uvidíme u třetího dílu. Zatím, pa, pa.